Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme pokračování nějaký infekce, nějaký story, co jsme už točili, něco se zombíkama. Předtím jsme vypustili v laboratoři nějaký virus se zombíkama. Myslím si, že jsme na konci umřeli, nejsem si jistá. Ne. Mám, tak jsme neumřeli. Vlezli jsme do nějaký helikoptéry, co si tak pamatuju, myslím, že... Tak nevím, tak tím pádem já jsem asi umřela, no nic, to vůbec nevadí. Já mám spíš takový dojem, že Makina vůbec neví, že jsme něco takového točili, no. To je taky druhá možnost, jo. Ale jo, něco jsme určitě točili, ale fakt je to nevím. Je to prostě Virus Story 2, jednoduše pokračování toho, ale nevím, jsem na to zvědavý, no. Dobře, to vůbec... my se zkusíme jako dostat sem do letadla. Jako koukám na to, jako že se tady připojilo celkem dost lidí k nám, nebo pár lidí, tak to bude celkem fajn, že nás možná třeba i víc přežije. Můžeš mi taky říct, proč já stojím? Já stojím taky. Já tě vidím, že sedíš. A vidím, že stojím. Tak to je divný. A tebe vidím, že sedím. Všichni sedí kromě. Co? Divný. Teď nikdo spadnul. To jsem už neviděla. To byla tvoje máma, dobrý. Jo, okej. Infekce, vidíte, skoro jsem trefila i název. Okej, takže máme tady teda kapitána. Ježiš, už zase, jo, vidím, tady. Jo, to je, fakt je to úplně přesně pokračování, my jsme v té helikoptéře, do které jsme minule... Ale předtím jsme tam byli jenom my dva, nebo ty, nebo... No, no jako, já že jsme... myslím... My dva jsme přežili, myslím. Já jsem nepřežila, ty jsi přežil podle mě, já jsem to tam sekla s tím, jak právě se běží k té helikoptéře, tak jsem tam s tím sekla, že jsem tam chcípla, už jsem se na to vykašlala. Hele, to možný, vem si helmu. Vem si helmu, kde? Tady. Hostý ne. A proč ji nemá? Jo, mám jí, aha. Já ji neviděla přes ty svý... Vlasy. Culíky. Dobře. něco se děje. Něco se opět stalo. Okej, se nás někdo vče. Když tak nahoře vlevo máš napsaný remove, že si můžeš tu helmu jako sundat, ale načinaděj. Abys to nepodělala. Asi to tam nemám. To je jedno. Nicméně slyšíš zombíky? Slyším zombíky, já jsem se právě lekla, jak to bylo z něčeho nic. A přesně tenhle ten zvuk těch zombíků je z Tower Defenseu. Jo, to je pravda. Jo, Tower Defenseu. Jo. Tak to tam přesně na začátku jdou prostě, no. No. Dobře, no ale teďko jsem... To je asi takový ten klasický zvuk. On teďko říkal, že musíme se pohybovat jenom když bude tma a potichoučku. Ale teda jako nechci říkat, ale jako oni ty zombíci jsou slyšet jako hodně. A kde je ten týpek? Kapitán, který... To je zombík, pozor! Aha! Infikovaný! Jo, máš přežít! Čekaj, vždyť jich tady víc? A jo, druhá je. 13 sekund, nebo 11 okay, už. Okej, to možná dám. Já jdu za tebou. Ne, nalez za mnou, to je ta, právě ta, jako ta. Že... Pryč, nechte mě být! No právě, že jako za Maky, že pomalu. Quick, follow me into the woods. Okej, mám jít do lesa nějakýho, kde je sakra les? Kde je ten týpek? No to nevím. Jo, dobrý. Možná se portnem. Portnem se tam, což je úplně nejvíc libový v těch storyček, že nikam nemusíte chodit. Hele, Maky, čum na to, to auto nemá jedno kolo. Ježi, a jo. Ty jo, tak chce se mi zívat. Maky. Jako asi by to takhle no i když jo, takhle by to asi stálo, ale by se to, čum na ty obří infikovaný. To dostali jako virus, zombíko Hulk, nebo dva metry. To je zombíko Hulkus. Zombíkus Hulkus. Ano, zombíkus Hulkus. Hele, já teďko nevím, co máme ale dělat, máme asi na... Jo, máme najít to kolo jedno poslední. Já, my ho hledáme. Jo, tady mám ho. Tak prostě někam obtěžuju, že mám ho. Okay, ale ještě tam není. Že ještě si ho nepřidělal. Já mám asi vyskočit, ne. Tak se tam asi přidělá samo. Jo, asi jo, taky to. Ok, zatím se mi to líbí v tom smyslu, že je to sice dlouhý. Ale rychlý. Nebo dlouhý, ale furt se tam něco dělá. Jo, že to je rychlý, no. Jo, že tam jako furt neposloucháte ty jeho keci, jako většinou to tak je, ale takhle je to dobrý. Ale prej virus dal to zničil 90% populace. My jsme těch 10%. Jo, a to je většinou v nějakých těch filmech vždycky 99% nebo 90% zničeno. No, já bych si vždycky jako strašně vyměřila u srdíčko, že bych byla to 1%, to jsem prostě výjimečná.
Dobře. Jinak... A nebo jsem tak dobrá nebo blbá, že jsem to ještě přežila, no. Asi jsem jim jako nechtěla chutnat, nebo já nevím. Hele, jinak úkolem naším je teďko dostat se skrze metro do nějakým... Tam toho bude hodně. Tam já nevím, do nějakého místa prostě, abychom se dostali k helikoptéře zase. Mm-hmm. Která nás jako odveze do bezpečí, chápem se. Okej. Okay. Ale jak nevím... Jak strašně? Ježišmarja. Jo, aha, obíčko maky. Koukám na to. Tak jdem? Běžím. Kam? Jo, to musím tudy. Kudy jdou, sakra? No, nevím, běžela jsem za ostatní. No, já trošku nechápu, jako, přes co oni tam jako skákali, že jako už tam všichni instantně... No, já si nevšimla, že totiž to oběh vpravo a ty jsi umřel. Super, no někdo, protože někdo mě šťouchnul, že jo? Skvělý úplně. Úžasný. Díky moc! Ale já už jsem na druhé straně. Já taky. Ale já jsem nějaký komoře. Proč jsi v nějaký komoře? Já nevím, kde jsem. Proč jsi v nějaký... A nemám hlavně helmu. Komoře? Já chci helmu. Já nevím, asi nás bude jako jenom pár. Tak trochu jakože nás je jenom pět. Nevím, kolik nás sice bylo na začátku, ale vidím, že tady není už naše máma. No, jo, tady v té komoře, to je ono. Jo, a nemáš helmu. Má to není komora, máte... A my jsme tady čtyři, proč jsme tady... Ne, máte loď. My jsme čtyři. Aha. Není tady Claudie. Tak to je divný. A, hele, cross the room, jo, máme samozřejmě tohoto přeskákat. Nesmíš se dotknout kabelů, protože kabely přece voděj, to je úplně jasný, že guma vodí. Jo. To byla jako ironie, víš, protože guma nevodí. To je jasný. Co teď? To jako čekám jenom... Jakože tady máme být? Asi jako jo. Asi jsme se měli dostat sem, no. Asi jo. Asi, ale ne, jsme čtyři. Jo, máme najít místnost s vakcínou. Místnost s vakcínou? Jo, aha, vlastně se někam portuje. Je zase fajn, že na to máš jako méně času, ale je to fakt rychlý. Jo, furt se tady něco dělá. Aha, oni jsou pod náma, pozor. Přijde tam je nějaký profesor. Ježiš, jako je vysmátej. Jo, počkejte, že teda ten profesor vynalezl asi ten virus. Asi jo. A mají ho tam jak v kleci, že jo, prostě jak křeček v kleci. No jasně no. Chudák. Jinak prýma, někdo má skočit na něco červeného. Aha, skoč na to. WTF? Aha, jsme tady, takže... Kolku nám to trvalo. Jdem ho zbít. Ahoj. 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 Vážně. Jako, nevím, vidíš, jako, že tady v nějaký kopuce, ale to nic nevidíš, tady bych asi žít nechtěla, jo? Taky divný, ale prý už máme vakcínu. Dobře, já můžu zpátky nahoru. Teď nějaká dramatická hudba, si všimni. Dramatická hudba, co? Co se děje? Nevím. Prej, že o našem plánu, že mu chcem sebrat tu vakcínu, věděl už od začátku. A že ta vakcína není vakcína. Že to vyměnil. Okej. A že tady najednou, že budou asi evidentně nějaký jako bodyguardi jeho a budou nás chtít asi zastavit nebo něco takového, nebo btf. Dobře. Oni nás chytli. Týpek a jsme teďka ve vězení na vodním. Kůrňa. Sakra, já se chci podívat ven. Tam jsou nějaký věci v té vodě, nebo jestli to je odraz, no to je jedno. Ne, to je odraz. Dobře. Dobře, já už zase zívám, jo? To už je konec? Pokračování příště. Takže jsme prostě, že jsme byli chyceni a to je takže vše. Takže jsme se vlastně jako nic moc nikam jako nedostali, ani nedozvěděli. Prostě jsme šli na fejkovou vakcínu. A ta vakcína nebyla. No, když říkám fejkovou vakcínu, fejková. To byla i fejková mise, když si to tak vezme, všechno to bylo jako fake. Jo, no. Maně podvedli, když to tak řekneme a já nevím, no. Makina byla podvedena. Jako, ale musím říct, to se mi fakt líbilo tohleto storičko, že to bylo všechno rychlý, furt se tam něco dělo a bylo to jako, že rychlý a ne, že čekáte půl hodiny, než ten týpek se vykecá. To je pravda. A mezi tím makina 10x zívne. Ano, během toho 10x zívnu, ne-li neusnu. Například i teď, jo? Aha, já vím, co to ze mnou je, jo. Ale okej, my se teda uvidíme u dalšího videa.
Máme aspoň zase další část. Kdo si to pamatujete, napište do komentářů, pokud si to pamatujete, já ne. Takže si to musím připomenout. A my se teda vidíme do další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.